už jsem přestával cítit to vlastní tělo. Stával jsem se jenom tím svým dechem. Zatínat svaly, povolovat, zatínat, prostě, aby se to prokrvovalo. Teď, když tady spadnu, tak prostě konec, jo. A jedeš. Přední, zadní, přední, zadní, přední, zadní. Jeden z výletů, kdy jsem vlastně potřeboval urovnat myšlenky a sklidnit se, jít víc do sebe, jsem se vydal do švýcarských nebo italsko-švýcarských hor k hoře Matterhorn a tam strávit prostě několik dní meditací, anebo co bude potřeba vlastně, co uznám za vhodný. Tak jsem si vzal věci, vybavení, jel jsem, dojel jsem na místo, vyrazil jsem. No a vlastně přitom, když jsem vlastně dorazil, tak jsem zjistil, že jsem si nevzal spacák ani karimatku, kterou jsem si nechal doma na posteli. A nezbalil jsem si ji sebou, takže jsem prvně šel do toho městečka malého, tam jsem si sháněl, jestli se to tam nedá někde koupit, tady tenhle zbytek vybavení, docela podstatný vybavení. A nikde tam nebyla možnost tady této koupě, takže jsem vzal věci, říkám, jak to tam prostě dám, jak to tam přežiju. Vyrazil jsem do hor, tam jsem si našel dobrý tábořiště, tam jsem se krásně utábořil, stan jsem rozdělal, no a v noci jsem tak trošku bojoval, no. V noci jsem tak trošku bojoval, protože teploty vlastně klesaly do mínus, protože to bylo někdy ještě v zimním období a všude byl sníh, že, samozřejmě, a v noci, když bylo čistý nebe, tak ta teplota fakt jako klesla pod nulu určitě. No a co? Tak nebyl spacák, nebyla karimatka, takže zima ze spoda, ze zhora, že jo. Dal jsem si pod sebe baťoch a tak nějak jsem se snažil zahřívat těma dechovýma cvičeníma a usnout třeba na 5-10 minut a potom vás hnedka zase probudí zima, protože vám to leze prostě až do kostí, ta zima. Takže je to takový nepříjemný a člověk prostě je v tu chvíli sám, bez nikoho, prostě ticho v horách, jste tam sami a jenom vy a zima prostě a soustředí se na to člověk, aby prostě to nějak doklepal a prostě přežil do toho rána, do toho úsvitu, že jo. Dechové cvičení, když už jde do nejhoršího a je to fakt jako hodně špatný, tak člověk samozřejmě musí vyvinout nějakou aktivitu, že jo? Takže jsem třeba klikoval nebo prostě dělal nějakou aktivitu, zatínat svaly, povolovat, zatínat, prostě, aby se to prokrvovalo a ta krev vlastně cirkulovala v tom těle a ten metabolismus, to tělo se prostě prohřálo, no, aspoň nějakým způsobem. No, jinak to prostě, jinačí způsoby neznám. Rozdělat oheň, rozdělal jsem oheň, vařič ve stanu a ten jsem si na chvilku vždycky zapl, jenže to prostě vydrží chviličku tady tohleto teplo z toho vařiče a není úplně nejlepší rozdělávat, mít zaplej vařič ve stanu, no, jakoby mít zaplej hořák prostě, plynovej. Jel jsem tam ani ne tak úplně za tou nocí, ale jel jsem tam pro tu meditaci přes den a proto jsem tam ty noci trávil kvůli jako v té zimě, abych to nějak doklepal prostě do toho rána a mohl jsem si dělat, co jsem chtěl. Takže z té noci jsem byl ještě 3krát tak unavený, protože jsem prostě musel dělat, abych se zahřál. No a přes ten den jsem musel držet 2krát tak větší pozornost prostě, ale za to jsem se krásně přes den vyšlo krásně slunce, což se mi potom třeba za 2 dny vyrašila mě obrovská spálenina na obličeji, alergická reakce ze slunce, protože jsem na tom slunci byl, já nevím, celý den. No a tak mě natekl celý obličej, že jsem byl prostě úplně k nepoznání a pak jsem si musel zhánět všelijaký krémy a dávat se dokupy, no. A jak jsem tam lezl bez
bez toho jištění, bez ničeho, vlastně po tom mokrým sněhu a prostě naprosto strmej spát, tak najednou jsem se prostě podíval pod sebe a říkám si, tyjo, teď když tady spadnu, tak prostě konec, jo? Tak prostě nazdar a může být co chce, protože bylo hnusný počasí, nikdo do těch hor v tu chvíli nelezl, protože to bylo nebezpečný, ti to tam na těch chatách horských to zakazovali prostě, nebo zakazovali, nedoporučovali ty přechody přes ty hory teďkom, protože to bylo vlastně květen, což bylo období vlastně, kdy už to taje ten sníh a padá to, trhá se to vlastně, takže se to vůbec nedoporučuje a najednou prostě jsem si řekl, no tak když tady teďkom spadnu, tak prostě konec, no. Najednou ta mysl mě začala strach, že jo, tady ty věci a s tím se musí člověk tak nějak to prostě poprat, usadit se do sebe a z té hloubky prostě v sobě potom najít ten klid vlastně a s tím klidem pokračovat, no, protože jinak jestli ta mysl začne pracovat víc, tak pak je to špatný, no. Ta mysl udělá to, že hodí toho člověka do paniky, a začne strachovat a blbnout a tady v těch momentech dělá ten člověk největší chyby. Takže to usadit dechem, pěkně v klidu a jak kdyby se nic nedělo. Čím víc prostě tady tyhle věci poznávám a snažím se v tom hledat nějaký střed, tak dá se říct, že se stejnou pozorností, jako dělám ostatní věci, tak se snažím už teďkom i zápasit. Jo, to jsem třeba teď po posledním zápase jsem si to uvědomil úplně snad nejlíp, že pak jsem si uvědomil, že všechny věci, tak jak konám normálně s tou vážností i lehkostí zároveň, tak i s tou potom jdu do toho souboje a můžu ten souboj odbojovat prostě naprosto svědomitě s dobrým, skvělým nasazením. Jde o to, že prostě ten člověk to nesmí brát ledabyle, což se mně stávalo hodně, že já jsem prostě ty chvíle ten život nebral zas tak vážně, protože jsem k tomu neměl ani důvod. No. Přední ruka z postoje vlastně, z toho bojového postoje, kdy máme nějaký guard a jedna noha je vepředu, druhá je vzadu, tím pádem zadní noha je zadní, přední noha je přední, tak stejně i ruce. To je ten postoj a podle toho přední, zadní. Přední úder, zadní úder. Tak ten smysl a tu inspiraci tady v tomhletom jsem našel v knížce o tom Musashim, o Musashi Život a dílo se to vlastně jmenuje od pana Kenji Tokitsu. A tam vlastně popisovali samuraje nebo vlastně bojovníky, kteří se chtěli posunout po té technické stránce a řekli, vlastně neměli hranice, že jo, protože to byli válečníci a proto, aby posunuli tu techniku, by udělali cokoliv. A vlastně jeden takový chrám zastával to, že pokud se chceš zlepšit v technice, tak musíš vytrvat, prostě dělat tuto techniku prostě nějakým správným způsobem. Konkrétně tam bylo popsáno to umění Iai, což bylo vlastně vytažení a tasení a máchnutí mečem, vlastně tnutí, potom hnedka zpátky a tento pohyb vlastně furt dokola. A takhle to jeli třeba 24 hodin, 2 dny. Někteří to takhle jeli i týden třeba. Týden v kuse, což je prostě nemyslitelné úsilí, které prostě běžný člověk nedokáže pochopit, proč by něco takového dělal někdo. No ale když máte nějaký svý vnitřní důvody a opravdu víte, že to máte dělat, tak pak už neexistují hranice, co mezi možným a nemožným. Prostě už jdete a konáte. Tady tímhle jsem se trošku inspiroval a tak vlastně při prvním výletu do hor
vlastně, když jsem tam jel na týden, taky trošku jsem podcenil ty podmínky a vzal jsem si tam letní spacák, ve kterým prostě začalo být vlhko a no prostě hrozný. Taky zima, promočený všechno a v horách, ale bojovalo se. To bylo důležité, byla potřeba tady tahleta zkouška prostě. No a jeden z těch dnů jsem si vlastně dal tady ten trénink. Prvně jsem to udělal a vyzkoušel na 12 hodin, ten trénink zkoušet 12 hodin přední, zadní. Takže jsem vstál ráno a dělal jsem to od 5 do 5. Takže o 4:30 jsem vstál, dal jsem si nějakou lehkou snídaní, šel jsem nějaký stanoviště, dal jsem si tam ty svoje nutriční vlastně drinky, který jsem vlastně popíjel přes den. Jsem si vlastně vždycky jeden vypil, což bylo takový takový ty krásný okamžiky, kdy se vlastně můžete něco napít nebo něco a pak hnedka zase ta činnost. No a přední, zadní, celý den. Ta výprava vlastně, já jsem to nazval jako výprava za nezlomností ducha. Začala vlastně na tréninku, kdy jsem trénoval, bylo to vlastně v Chomutově u Jirky Žáka a tam mě Tomáš Kůžela na tom tréninku, mě tam trošku prolomil nohu, prolomil koleno a natáhl mě tady tyhle ty přední vazy s jedním strhem. Tak mě to tak bolelo, že jsem si řekl a dost, prostě pojedu do hor a tam prostě budu nějaký čas. No a tam jsem si to chladil a zarýval jsem si do sebe tady tyhle věci. Do toho jsem četl ty knížky duchovní a tak různě. No a součástí toho byl vlastně ten trénink, 12 hodin přední, zadní. Řekl jsem si, že chci mít prostě dokonalou techniku, že chci zkoumat, protože důležitý je prostě pořád zkoumat a pídit se za tím, co je ta dokonalost, za tou dokonalostí. A to mě na tom inspirovalo nejvíc, jít za tou dokonalostí a tak jsem se snažil vycházet z těch pohybů, co mi přišly jako nejlepší. Ta přední, zadní, přímá cesta k tomu vítězství. Žádný háky nebo zvedáky nebo nějaký úhyby nebo skoky, cokoliv, ale přímá cesta vlastně k tomu cíli. Jel jsem na Pálavu, na pálavské kopce tady, na vrchy, jsem si tam vylezl, udělal jsem si tam tábořiště, na suchý strom jsem si tam dal tu lampu, ať prostě mám večer nějaký světlo tam nebo něco. Udělal jsem si tam tábořiště, dal jsem si čaj, no a v 6 hodin jsem začal, v 6 nebo o půl 7, v 7, tak nějak jsem začal, vypil jsem si čaj a jel jsem přední, zadní, 24 hodin. No, bylo to takový už trošku takový, že jsem si potřeboval opravdu dodat tu sebedůvěru, protože už jsem to dělal 12 hodin, pak 16 a říkal jsem si, dělat to v kuse 24 hodin, to bude opravdu prostě už těžší. Je to opravdu těžký, si myslím, a hlavně zůstat tím duchem a tou myslí prostě furt na stejném místě. Nepohybovat se nikam, nezačít prostě dělat, no a začít si v tom třeba přemýšlet a potom už vlastně jedu automaticky a už si přemýšlím, ale pořád se soustředit vlastně na tu dokonalou techniku, kterou chci provést, na ten přítomný okamžik a po celou tu dobu. Takže vlastně tady to nešlo ani tak úplně o tu techniku, což byl vlastně základ, ale hlavně šlo o ten duševní stav, vlastně, který mi celou dobu musím udržovat furt stejný. Krize tam přišly, nebo krize, to nebyly ani krize. Když člověk něco chce a ví, co pro to má udělat a ví, že teda je proto schopný obětovat cokoliv, tak mu žádná námaha už nepřijde tak velká. Jo, protože už jsou to jenom nutné oběti, které jsou potřeba pro vykonání toho daného cíle. No a
pro mě prostě bylo nutné vykonat vlastně tenhle ten úkol. A tak jsem si na počest pana Musashiho vlastně v den úmrtí jeho 19. května, tak jsem vlastně vyjel a začal jsem prostě 24 hodin. A jedeš přední, zadní, přední, zadní, přední, zadní, furt dokola, furt dokola, furt dokola. Tu mysl prostě usadit, emoce, vynulovat se absolutně tak, že se staneš vlastně součástí té přírody, součástí toho světa, součástí všeho toho přírodního vesmírného řádu a jsi natolik usazený, že už tě nic nedokáže rozptýlit. Máš jenom ten svůj cíl a soustředíš se přesně jenom na tu techniku. Stáváš se svým dechem, dá se říct, stáváš se svým dechem a ten dech je vlastně v tom rozhodující, dá se říct, jo? Že je naprosto rozhodující a ani nerozhodující, ale když děláš nějakou takovouhle věc tak dlouho, tak se tím vlastně staneš, protože furt, jak jsem říkal, furt zkoumáš, jak to, co je vlastně ten princip toho pohybu, toho dělání. No a nakonec prostě už ke konci už jsem tam vlastně si nevzal ani dostatečné množství tekutin, že jsem si vzal asi 3 litry nebo 5 litrů vody a já, jak když vyvinu nějakou aktivitu, tak ze mě hodně leje a potím se, tak jsem to měl za chvíli vypitý a třeba druhou polovinu vlastně těch vlastně druhých 12 hodin té činnosti už jsem vlastně trávil v takové dehydrataci a ke konci už to bylo hodně těžké, protože přes den začalo zase smažit slunko. Byť to byl květen, tak to bylo, no, bylo to takový, že prostě, že už to tělo a ten pocit toho vlastního těla už tam přestával být. Už jsem přestával cítit to vlastní tělo a stával jsem se jenom tím svým dechem. Jakmile jsem zacítil nějakýkoliv záchvěv, jakoby záchvěv té mysli nebo nějakého nepohodlí, že by mě tam chtělo nějak vniknout a že bych si jako řekl, no, nebo něco takového, nebo slabost nějaká, nebo velká žízeň ke konci, což bylo fakt už takový na hraně. Tak opět prostě, jakmile něco takového přijde, tak hned zpátky do sebe, hned zpátky už, protože musíš rozeznávat, co se v tobě děje, co se v tobě odehrává. A v tu chvíli, když se něco takového stane, že najednou ti ta pozornost unikne do něčeho jiného, mě není takhle, já bych měl žízeň, nebo to, tak to už je zase jenom práce mysli. Ty víš, co máš dělat, ty víš, co je třeba dělat, tak jenom čin. A 24 hodin jenom čin. Nic víc, nic míň. Je potřeba prostě jenom vykonat, co jsi zadal jako svůj záměr. Součástí jakoby otužování a tady těch dechových cvičení vlastně je to otužování se v té studené vodě a cítit se v té studené vodě dobře. Prostě jako to trošku jako je ten nekomfort a součást regenerace. No tak jsem šel prostě do té vody, plavu si a říkám si, super by bylo, teď tady vidím tu bojku, nadechnu se, rozdechám se a půjdu prostě podél té bojky, podél toho provazu, potáhnu, prostě půjdu až dolů, vlastně až na dno. Já nevím, ta bojka je tam nějakých 4, 5, 6 metrů, tak nějak pod hladinou vlastně, ale je tam krásná viditelnost, takže nebyl problém vlastně se tam ponořit. Rozdechal jsem se hezky tak, jak je to při Wim Hofově metodě dýchání
A s výdechem, kdy to tělo krásně potom klesá dolů, aniž byste museli nějak vyvíjet nějakou velkou námahu, tak jsem s tím výdechem vlastně šel dolů a klesl až vlastně na tu hladinu. No a tam vlastně setrvat nějakou dobu, být prostě v tichu sám se sebou a jenom pozorovat, co se děje. Pod tou hladinou, což je právě to nejkrásnější, jakože tam fakt slyšíte jen ten letmý šum té vody a jenom to ticho z vás, jako vnitřní ticho, což jste vy. Tak vlastně jsem se snažil držet to tělo pod tou vodou, pod tou hladinou na tom dně do té doby, dokud nepřijdu na něco a říkám si, tak co hledám, co teď tady hledám. No a najednou cítím, jak mě to už začalo kopat, že už se chci nadechnout, jo, ty plíce už se chtěly nadechnout. A v té chvíli vlastně jsem si dokázal, že jsem to člověk zadrží, když to prostě člověk vlastní vůli zadrží a jenom vlastně sleduje, co je okolo, co je dál, tak vlastně mi došlo to, že když budu chtít teďka, tak už se nevynořím prostě a zůstanu tady pod tou vodou, jak dlouho budu chtít prostě a zůstanu tady, byť prostě tam zůstanu a zakalím, ale je to na mě, čistě na mě, že já si prostě tady o těchto věcech rozhoduju. A když budu chtít, tak prostě tak to udělám. Překonat strach toho ega, to je to hlavní. Překonat strach toho ega z té smrti, z té neexistence, z toho zničení vlastně. Protože to ego v nás, v té mysli, který se považuje za toho někoho, tak vlastně se bojí tady těch věcí, jako pořádně makat, pořádně dřít, bojí se jít za hranu prostě těch možností a všeho, protože se bojí toho zániku, bojí se té bolesti, bojí se tady těch věcí a tohle to je ten pravý, dá se říct, pravý nepřítel nás všech prostě. Když se tady tahle věc překoná, tady tyhle ty pózy, co to ego zastává a vůbec tady ty strachy, které vyvolává, tak může být člověk dokonale a naplno sám sebou, vidět věci tak, jak jsou reálně a nic ho nezastaví. V tu chvíli mě tohleto vlastně ve zvětšení jakoby došlo. No a tak jsem si říkal vlastně, ne, tady nechci tady zůstat. Nechci tady zůstat, protože mám proč žít, mám důvody, mám motivaci a chci prostě něco dokázat. A říkám, boom, a šel jsem nahoru prostě. Šel jsem nahoru, jak kdybych se nadechl prostě úplně do nového života a vím, co mám dělat a jenom jdu a konám.